To si zvytočal. Já toho čempala první nesnáším, ale druhý jsem ho nikdy nehrál. Ne, já nechci hrát kamion na midu, ty vole. Za prvé budu vypadat tak upocenec a ještě mi to nepůjde. Ne, jasně, já secondary marksman, ty vole. Jako nic proti, já se všem omlouvám, ale pokud hrajete kamion, tak jste trochu upocenci, protože to je přesně jako ten čemp, který opikuješ, když chceš vyhrávat. No, ale Tejpek mi chce hrát kamion. Can I meet? No, sorry. I have some really important kolotoč to do. What? I cannot change my pick, it is kolotočet. I cannot change it in kolotoč system. Je to kolotoč div, no. Co dá dělat? Je to tak, bohužel. Už je to zaevidovaný v kolotoč systému, takže. On pikl Yasua ke mně. Tak to je boží. Já ho zbožňuju. Já ho absolutně zbožňuju. Ten týpek je někde jinde. A jak se hraje Kamil, Tome? Jaký hraju runy, co mám maxovat a jaký mám zvolit skin? Hraješ Kvído, já hraju program Kamil, to je takový OG skin. Dobře, tak já hraju Arkánu, ale jo? Tak je ready. A runu podle matchupu, no. Buď to bude Conqueror, nebo PTA, nebo Grasp. Nebo jako, jsou lidi, co hrajou Grasp úplně do každého matchupu, ale to je úplně jsem fanoušek. Do Garena, jestli chceš být safe, tak můžeš hrát Grasp, ale pokud si věříš, tak v pohodě můžeš jít Conqueror. Já si napsal Kamil a hledal jsem to a našlo mi to nějakou herečku. Tak to bude zajímavý. Hele, jak ty pak musí být unlucky, že si chce zrovna zahrát Kesserina na midlane a nějaký debil si random na kolotoči vytočí Kamil na midu. Má problémy s manou? Mám začít Corruptingem? Ani nemá, můžeš jít v pohodě. Jo, on začal Doran Shieldem, takže... Abych šel... Já si myslím, že jste se úplně nedohodli. Jestli máš Ignite ne, to nevadí. Doranu prsten, got it. Jo, si myslel, že jdu supporta. Ale já jsem chtěl být marksman. Já nechám farmet, to je v pohodě. Hele, mám tady pro tebe, když tak, zlatý padák, teplý místečko na midlane. Okay. Jo, já tam párkrát si dám výlet. Aha, já prohrávám trady do Kesserina. To normální? Pánem. Minioni asi. Minioni div. Aha. Ahoj, já jsem tam. Tohle se mi vůbec nelíbí, oni nás trošičku přespejsovali. To je velká tragédie, to je pohle dobře ten start. Ops. Tutoriálek. Nice. Nejlepší hra v mém životě. Ahoj chlapečku. Série. Ne, nech mě žít. Mám pocit, že mě obehrál. Ale mám z něj flash. Jak ti to dá magic? Je normálně auto a aktivuješ to, no. Tak já jdu roam teďka. Okej. Okay. Běžím tam. To mohli nějak uhrát. Možná, nebo možná taky ne. Proč mě pinguje ten trouba, co pak nevidí, kolik mám životů? Jako já tam běžám, ale... Mám W za 3. Nice. Já nemám máňu. Tinda Gifted a PA 1 sub to Michal Mat potržítko. Co dělá? Když trefíš Kesserina, tak ho trefím taky. Okay. Ne, tak ne. Ne? Ale to nevadí, já mám Triumph, já jsem Kamil. Mám W za 6. Pomoc. On je vyblokuje! Morče! Ne, já se mě si hojilou. Nevadí. Já jsem že něco blokuju, ale já blokuju tebe. Whoopsi! A máme kill. Nice. Dobrý, já rámek. Já to čouknu. Já myslím, že budu blokovat nějaký skillshot, ale blokoval jsem tebe místo toho. A všiml jsem si. A pak jsem na tebe chtěl flashnout s healem z Qčka, ale nedosáhl jsem na tebe. Jo, běžím. Popul Predátora. Já tam jdu rychle docela. Běžím. O, oh, tak to asi neuhrajem. No. Stal jsem jí to. Ale spadl jsem jí flash. Já jsem šel pomoct jenom tomu Ivernovi, já jsem to nechtěl fightit, já mám krásně freeznutý mid. A vedem, že budou netrpěliví. Se nedám. Já jsem to nějak nezmáčkal. Na portím, na bot. Ojojoj. Ale ten už je mrkev. Ale máme tady pana Daria. Proč říká Rakan slovo extáze? Nějaké uvážce. To rozumím. Já to stealnul. Proč vždycky všechno stealuju? Aha.
Okej, okay, ale tak. Not bad. No, ale moc mi nezbylo teda. A tak normálně je to prostě, že dám R slash W, já jsem to Dčko prostě nezmáčkl. Ne, ho chci prudit! Já už to cítím na Hullbreaker a jít na sideline. A no, nejde. Ne, přečet. Tady chlapy. Ten Darius je nějaký posera, ne? On se tam vrátil až potom, co viděl, že umřu. To je zajímavý, se tam vrátit chcípnul taky. Nevím, je to musíme sebrat. Strejka, ty vole. Já nevím, jak tomu Dariovi mám vysvětlit, že když za mnou bude chodit, tak nebudeme farmit ani jeden. To už nezachráním. Mám asi pocit, že jsem na tom tak dobře, že... Luden angle. Kozy. Jak to lásnitnul účkem. Yes. Ne, on za mnou zas chodí, ti to píču. Já nevím, kam mám jít, já jdu na top, on jde za mnou. Tak jdu na mid, on jde za mnou. Tak já půjdu na bot a on půjde na bot, ty vole. Musí být kamarád jenom. Musí se kamarádit. Podle mě je to spíš stalker, ty vole. To je lepší dítě, ty máte. Když jsi spíš na ostrovku, tak asi jo, ale... Bojuj, ne, je to mastery. Jak jsem to měl správně poklikat tady, aby to bylo korektní? Jo, neviděl jsem to celý, ale podle mě toho nemohu dělat moc víc. Bez obera. A zkusím najít... Tady? A něco jsem poklikal. Já jsem flash note, já jsem asi dead. Vzal jsem blue buff. Od... Jakože, hrál jsem to hrozně, ale bylo to možná lepší než předtím trochu. Ten co děje, ten fight je hrozně... A za nás flankuje někdo. To je mastery. Masery. A já běžím dozad. A běžím do tebou. Ne, a utíkám. Mal ty, co? Fuck. On mě dal 666. A jako, dali jsme se 3 killy, ale no, ten Kasadin... Ten Kasadin docela bolí teda. Upsi. Trápí mě to malinko, nevím no. Pěkně to intuem. Asi jest. No, další. Já běžám! Další? Já ho čarmnu, ale možná umřu. Že my jsme nechytili to. Ne, já musím ven. A Ečko. Já jsem tam za zdí. Nice. No, asi stá. Ten Kasserin, to je tisícovka! To je tisícovka! Já nemám manu. To by toho někdo! Ne, já to posral. To byl. Já to posral! Já to špatně nakresoval! Kam já jsem takovej píčus? Kde je? Kde je? Musíš ho chaseovat. Já vím, že ho musím chaseovat. A on tady nikde není. Oh, fuck. Bych měl méně požívat takováčku možná. Tady. Au. Neznal jsem ale rip. Víš, že jste král. Máš teda volit nebudu. Dobrý večer, pane, je. Tak už je to 13 mesiace. No teraz počítám i posledné necelé 4 mesiace do porodu. Já jsem šel zrušit toho Heralda. Verím, že všechno možná... bude pohodin a jsou subíkom budem moc pokračovat. Můžu skočit. Ex na to. Skok! Parka nebyl pocit, že to mou bolest. Ale tak to zapřeval se ten Rakan play v průběhu hry. Rakan je punchan to. Kidip. O, Josef! Já jsem měl opačný pocit idea. Víš, že jste král? Já jsem se bavil první kole 5 minut a stále poprvé pak mě přišel navštívit Kasserin z 5-0 a jsem se tolik nebavil. OK, no tak... Ještě ty, co tam na tebe čeká? Já jdu hrát Nocturna. To jsi... Ne. Tak ten support? Jakým přesně způsobem se dá hrát Nocturne support? Akorát máme Marksmana na topu, Marksmana na midu, jak jsem zero, jestli bude mít Marksmana třeba i na botu, bylo by to milé. Fakt že jo. A proč se ten Viktor jmenuje AD, HD, AD? A Ken, vidím aspoň jich blučko teďka. Ještě nic. Vypadá to, že ta dvojka není moc veselá. Jakoby ne, no! Máme to Nela, můžeme to jít, jestli... Nebo, to nebo ok, to zabijem. To je! No tak to jsem hodně čouknul, pardon. Stihnem. Nice, jdu dál. Nic neudělám. My bad. Asi z toho budou dva kill, tak...
seberu. Nice, je tady Master Jirka, ale máme. No, dobrá práce, ale trošku nezahrál dost dobře. Říkám, že se zbytečně bojíme. Nice. Já tě doprovodím, strejko. Naštěstí umím brilantně kontrolovat mapu se supportem Nocturnem, protože je to moje specialita. A Naila mě trolí. A tak věru, ale... Já, ale ty to hraješ, ne? Protože mě... Škoda, že tam nejsem. Tak já běžím. Nechám... OK. Ne, ty pičo, nech to! Táhni, fuj, smraďok, táhni! Smrdíš až za roh! Fuj, nech mě, chyť mě! Very good weather today, nice, very good. Okay. Nice, dobrý, nečoknul jsem to, má ten kill, ona. Okay, už mám... Jsem pozitivně naladěný. Brilant. Pike nemá ulti. Sever ulti, ale myslím tak. Nice, nice. Škoda. To je sbíraj. Se bude vzdal Viktorovi. Já to hrozně posral, kdybych to účko zapl malinko dřív jenom proto, abych udělal zmatek v tom fightu, tak to podle mě vyšlo. Kalcoula. Mě co? Yep. A běžím, ale budu tam za dlouho. Ano, Manu. Jdeš to! Čekaj! Holy, holy, jak jsi stál? Mě pomstíme. Tak, jako tradenu se, ale nebylo to ode mě úplně dobrý. A my tě pomstíme. Já jsem chtěl tu věž a pak jsem si všiml, že jsou asi na botu podle toho, že jsi říkal, mají toho draka. Pak už bylo pozdě. A dobrý, sbírám asisty. Je to fajn. Je to fajnový. Vozím sebou hity, to, to ví. A tak. Panu no. Viktorovi smrdí nohy. Oh. Ty jsi absolutně nečekal, že přijdou z toho angle. My bad. To není mu nohy, no. Nesnáším exhaust. To je hodně deep. Okay. Save pride do Zeri. Já letím! What? Nice. Zjistil v půlce hry, že dám zaplý stream, potom se mi to spadlo, tak jsem to nezapl zpět. Popsi! Ještě to klasicky supportsky zapušuju na to. Ooooooo! Pomoc! Ale to půjde. Já jsem to přegridil, ty vole, hrozně. Okay. Tak dorožné pak. Vole, to už hodně deep. Vole. Ale no tak, já jsem chtěl aspoň dva. Jsem to provec. Tak jako support musím iniciovat a obětovat se pro svůj. Vole. Ale nebojte, já si respawnu a mám zas účko. A jako řekl bych, že Nila dělá Nila věci. A je to v pohodě. Oj. Zasínačka na medu. Zasínáme. Já počkám, engagenete a já zhasnu. Běžím. Zasínačka je, to se letěl na mrtvolu. To nesere. Já jsem ti ho zabil moc rychle. To je v pohodě, já si ho seberu tady. To mě normálně bouchnout. A za půl minutky jedem znova. To barona. Evrondi se gifted a pije jeden sub to Charlie 1711x. They have given 553 gift subs in the channel. Ale tady Nila. Nila to má. Nila má třeba tak jako všechno, kámo. No tak... Může jít prostě jabka do fontány a dívat se, jak ta Nila dá 1v5. Víš, že jste král, no, tak Nila, prostě máš teda volit bič, nebudu. Teď rád bych ti na srazu zase nechal zahrát, slova jsou jen kapky deště a následně tě v jedna ráno rozbrečel děkovnou řečí, což se samozřejmě nestalo. Kdyže je sraz?
nějaká jízda. Tak jsem se dostal na nějaký půl minuty cooldown na ultimátku bez Ultimate Hunteru a s Axiomem v bugu, takže všechno bude. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.